Takže ahoj lidi, vítejte u tohoto videa. V tomto videu se podíváme na video, na který byste se neměli koukat v noci, pokud jste poserové, tak se vůbec ani nekoukejte. A proč tohle vůbec tohle video točím? Protože jsem si prostě řekl, že se dneska chci nějak totálně posrat. Takže bez dalšího kecávání jdeme na to. Tak jdeme na to. Jako husina, ty vole. Husina jak svině. Já dneska neusnu. Debil. Jako husina, ty vole, pak má lidi husinu. Ty jam prděl. Ty vole, fuj. Ty spolu teďka, vole.
Hello together. Fooey. Vole. Ебана. Ty pičo, a dost. Myslím, že bych musel... Fuck, lidi, to husy, jak jste viděli, lidi, pokud byste chtěli další tyhle ty videa, abych něco na takový se kouknul, hoďte like, napište mi do komentářů a hoďte odběr. Takže zatím se mějte a čau.